Tak, takže proč bys neměl přejet mou kolej? Protože je zde Slovan Liberec. OK, Melichare, porušilo by ti to tvoje přátelské vazby, vztahy s Vojtou. Je tady sportovní klub založený vašimi kamarády, jo. Je tady Slovan. Je tady celý Slovan. Připravil bys Vojtu o peníze, to znamená automaticky konec přátelství, blablabla. Dopadl bys, Melichare, dopadl bys tak. Melichare, dopadl bys tak, že by si byl za 4 ročníky v kleši, ty proti Vojtovi, stejně jako je opat proti Jirkosovi. Konec 17-letého přátelství, OK? Beru,